Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Kameníková. Nebude vám vadit, já jsem očistil. Ne, v pořádku. Ale... To nepomáhá, to byste musel mít vlhčenej. Já mám i vlhčenej, hele, tady. Jo. Všechno. Ale tak ona, Anna, je taková důsledná, že jo? Jo, tak teď proč ne? No tak bojíte se? To ne, to jako takhle... Ne. Jo, vy jste si rozmýšlela, jestli se bojíte nebo no, tak ne? Jako nebojím se tolik o sebe. Ale tak jako mám strach o třeba starší okolí. Lidi a tak. No to chápu, to je jedna z důležitých věcí, to jsem rád, že to říkáte. Protože oni, velká část lidí říká hlavně, abych to nedostal, což chápu, to se bojíme všichni, ale ona ta druhá starost je, abych to taky někomu nedal. No, no, jasně. No ale prosím vás, tak vy jste tady byla, není to tak dlouho, že jo? Asi 9 let. 9 let? A vypadáte výborně. A děkuju. No. Taky. A to jsme tady probírali. A od té doby jste vydala tu kuchařku Neřeš, hřeš, nebo... Jo, řešíš, hřešíš. No to je, já na to vzpomínám se slzama v očích, na tu knížku, protože ta tak zaujala Ivanku, že podle toho vařila. Já vím, no, to je hezký. A ona mi i posílala fotky toho, no, co vařila. To ale dojemný. Tu jako převařila a zase jsme toho nechali. Jo. A bylo to dobrý aspoň? Výborný. Jo. No, yeah. Taky, jako já přiznávám, že jsem celkem vděčný. Jo. Ale já byl úplně odvázaný a Ivanka mě právě ukázala tu fotku z té vaší knížky a vždycky řekla, tohle je podle Aničky. No. A já měl žeračku, no kolik to má kapitol? Ježíš, asi. 80 receptů. Osm, no tak to my jsme nedělali celý. Ale vy jste dělali jenom podle toho zdravýho, že jo? Podle asi, no, metaboliku, takže to je 40. 40, no. Tak no. 40 žrádílek jsem měl. Tak. Děkuju vám no za to uctivě. Já děkuju. Ale ona to nadšeně vařila, vy jste na to opravdu talent, si myslím. Děkuju. No, ale vás to i baví, že jo? Strašně, no, strašně. A jako vás třeba baví, já si to totiž neumím představit, protože já, když se jako odhodlám třeba k Hemenexu, tak to jako je výkon roku. Já si to nemůžu představit, jak jako se to projeví, ta chutí tvařit. Jako, že vstanete ráno a řeknete si, já si zavařím. Mm. Nebo, jo? Jo, jako vyloženě takhle, no. Ale tak já třeba zase nechápu, že někoho baví řídit. No mě to taky nebaví. To je taková, nebaví. Jako prostě každýho baví něco. Mě baví jíst teda. No, no, tak... Mě baví. To mě taky. Spát mě baví. Jo, to je taky pít dobrý. Mě baví. Jo, to je taky fajn. No, a pak už skoro nic a tam to všechno ostatně dělám, jenom že musím, no. No, tak to vás baví to nejzábavnější. A no, ale je to tak, že? Jo, jo, jo. A ono to vaření teda jakoby právě je skvělý v tom, že potom to člověk sní, takže je to vlastně ta cesta. Já vím, no, já jsem neurotický, už když si to vařím, já už bych to chtěl jíst, jo, ale zdržuje mě ta vařba, takže já mám tendenci k syrovým masům, nedovařeným věcem, jo, a pak to jim a říkám si, mám tohle zapotřebí, jako tak něco hnusného, ale je to moje. No, ale vy jste teďko, to mě zaujalo, hrála mladou Boženu Němcovou, že? Co jste tomu říkala, že vás obsadili tam mladou Boženu Němcovou? No, tak zpočátku to bylo velmi jako nečekané, protože tak vůbec nevypadám. To není tak důležitý. No, tady máme Boženu, tady máme Boženu v podání Geislerový a tamhle jste vy. Ano. A mně přijde, že jste taková barunkoidní. Jo, tak jakože potom vlastně, když mě nabarvili ty vlasy a nabarvili mi obočí a tak... Tak. Ale tak oni vás neobsazovali jenom podle toho, jak vypadáte přece. To ne, ale tak jako když jsem se dozvěděla tu informaci, že vůbec mám jít na konkurs, no, tak mě to jako zrzavou kudrnatou holku překvapilo, protože prostě, že jo. Proč? No, tak a už jenom to, mohla že... Mohla si rovnou hrát Aniu Geislerovou třeba, že jo? No, to je pravda. Čase. Ale nevím, tak já jsem si vždycky Boženu představovala jako takovou hrdou, statnou a tmavou. Hmm. A nejsem ani jedno, takže to bylo jako... No tak to je maličkost vás udělat tmavá. Teď jste tmavá, ale... Teď jo, no, teď. No, podívejte. Že, no. Plná Božena. No, ano. Úplná. Ne, ale to je správný, jako přece ono nejde o tu podobnost, tak to... Ne, jasně, že ne. Tak potom, když jsem se do té Boženy nějak jako dostávala, nebo jsem četla nějaké jako knížky... A četla jste ty korespondenci? Četla jsem všechno, co jsem našla.
Pane Vodvárko, přečeste si, co si má člověk zkontrolovat, než jde mezi lidi. Jo, dobrý. Není, cítíte se dobře? No, dobrý. No. Dobrý. Tak to je hlavní, že on se cítí dobře, no. Prosím vás, teď jsou vás plný média, jestli jste si toho všimli, média je silný slovo možná, ale bulvár, jak jste řekla, že nemusíte mít, že nemáte potřebu teď mít děti zrovna. Jo, no. Tak oni se z toho hroutějí, že jo. Jo, aha. Tak jo. Já nevím, jestli jste to zachytila. Nezachytila. No, tak oni jsou z toho dneska rozrušeni, no on je to celý jeden ekologický trend, že nás je tu moc, takže už nemají mít lidi děti, ale teďko podle jakého kritéria postupovat teda, kdo má mít děti, kdo ne? No, tak já jsem vlastně... My tady s Matějem na to máme jako názor jednoznačný. Tak vy jste zrovna super, tak ploďte, ale já nevím... Děkujeme. Jestli, jako, díky. Jestli, jako, jestli třeba já musím nutně jako být součástí tady tohodle toho. No nemusí, ne. No, právě no, tak jsem si říkala, že děti možná... Děti nejsou povinnost, děti jsou z lásky. No, no. Pokud se milujete... S vaším partnerem, on je taky takový punkovej trošku ten váš partner. No, taky právě máme jako podobný názor na tohle. Podobný názor, no ale pokud se tak to bývalo, za dob kreténů, že když se měli rádi, jo. Tak měli děti. A dneska už je to samozřejmě moderní a vlastně, jestli tomu dobře rozumím, protože já se v tom zase tak nevyznám a nestíhám všechno, tak ten koncept je, že teda jenom kvalitní jedinci by měli mít děti. Jo, to nevím, odkaď máte. Já tady do skupiny těchto názorů nějak nepatřím. Ne, tady já se ptám. Tak jo, jako chápu, že se ptáte, ale já na to asi neznám odpověď. Mám tady takovou fotku, kde říkáte, že vlastně jste antifeministka. No to je... A já jsem přitom feminista. Vytržené, to je ta fotka, jak to říkám. No, jsem antisemitka. Můj muž je opravdový chlap a já se vedle něj cítím přirozeně jako žena. Jo, no to je trochu vytržený z kontextu, ale... Okay. No tak to není tak nic špatného. Ne, jako není. Teda samozřejmě pokud se slovo antifeministka bere jako povrchní slovo, ne jako podstata, tak to není nic špatného. No. No, tak to já teda beru. Jo, ale to já myslím, že to je trošku zastaralý už, ten feminismus... toho starého typu. No, tak podívejte, já jsem to tady to probíral. Hmm. Když je Miss v Německu, že to vyhraje ta starší dáma, moc hezká, ale do důchodu nemá daleko, ale je moc hezká, kultivovaná, všechno. A nesmí být muži v porotě. Hmm. To je segregace ze začátku minulého století. To je pravda, to se mi taky nelíbí. A my zase jako ty klasický heterosexuálové nás je už jenom pár. Jo, no? Já myslím, že je vás docela dost furt. Myslíte? Myslím, že jo. Myslím, že jich je hodně. Váš manžel je taky klasik jako? Klasik, jako, jak to myslíte? Jako heterák, klasik. Klasik? No. Není moc klasik. Ne? Čili je co? Je takový neklasik. Takový heterák, neklasik. Heterák, a jak se... A tady ho máme. Rodinné fota. No, tady maminka, to já dobře znám, no, že jo. Bráška. Bráška a heterák neklasik. Ano. Což se projevuje jak? Zajímá mě to neklasik. Nevím, tak mně přišlo, že na něj nesedí heterák klasik, tak jsem si řekla, že bude lepší neklasik. Tak není to žádný mačomen, jestli to znamená jako klasik. Kula, heterák klasik není mačomen. Tak co je heterák klasik? Pod pantofla. Galant. To ne, to je jeho výklad, ale to jsou tyhle trosečníci, kteří vyhořeli po trokářství a spadli pod palubu, ale já myslím gentlemana, galantního, heterák klasik. Heterák galantní, klasik. Gentleman, jemnej, citlivý, empatický, vtipný, to je jako jich pár základních vlastností. Jo, no tak to je pravda, tak to snad je heterák klasik, nebo co? Jste říkala, že ne. No to protože jsem nevěděla, že to znamená tohle. Matěj, to je ten, že jo. To je neklasik, protože je... To je takzvaně řepa. To je takový to, ještě přijde podnapilej domů, že jo, teď musíte zavřít děti, aby ho neviděli, žena mu řekne, proč se takhle opí, on jí řekne, že mu je dobře s kamarádama v hospodě, a druhý den to samý a pak čumí na mobilu ne, celý den. Děti říkají, tatínek už zase mluví normálně. tatínek se uzdravil. Ale u vás je pozoruhodný, a to musím říct upřímně, že to obdivuju, vy se s tím moc nepářete, vy klidně jdete dělat něco jiného než herectví, že jo? No, zrovna teď jsem právě začala, no, taky to zase. To obdivuju, no. Ale jako v dobrým slova smyslu. Děkuju, já... se to teďka může dost hodit.
No, právě. Tak se to bude velmi hodit. Já se taky ptám, protože si budou nějaký fleky volný, ale obdivuju to, protože to je vlastně kus takového tradičního přístupu k herectví. Leckde na západě, když to jde, jak to jde, a když to nejde, než bych dělal něco, to, tak si budu dělat něco, co mě těší. No, jednak to je jako ten hlavní důvod a taky důležitý bylo, že já někdy potřebuji být prostě nohama na zemi a v trošku jiný jako sociální bublině. Než je tohle. A během té Boženy to bylo tak intenzivní, že jsem najednou si začala jako připadat důležitě a tak. A tohle není úplně jako pocit, který mám ráda, a tak jsem věděla, že pak budu muset dělat něco rukama a něco normálního. Jste asi ještě navíc chytrá. No ne, ale jako no spíš... A co jste už všechno dělala? Vy jste toho víc zkusila, ne? Ne, teďka dělám mozzarellárt se sírama. Ale předtím jste taky předtím už jsem dělala v zoo normálně v bistrech. Zoologický. No. No to je krásný. Jo. A já vám rozumím, že jste si připadala důležitá, protože to je jedno z ohrožení herců a hereček. No. Mesianismus falešný. Jak si uvěření v sebe sama. No, výjimečnost. Je to tak, no. A už to pak... To jste chytrá, když to na sobě sama poznáte. No tak třeba jsem to poznala pozdě, pak už třeba už... A partner vám taky něco k tomu říkal? Tak on mě docela podporuje. On si asi myslí, že to je taky jako dobrý něco dělat hlavou a něco rukama. No a co to děláte s mozzarellou? No, já se chci dostat, což bude trvat pár měsíců, než si mě tam jako zkoušejí do výroby té mozzarelly, protože v mozzarella se vyrábí čerstvá mozzarella. A zatím jsem normálně vepředu... Pozor na kozí mlíko. Jo, to tam, to dělá se to z Kravskýho, takže v pohodě. Ne, ale nebo z Buvolího. No. My jenom z Kravskýho. Jenom z Kravskýho. Mm-hmm, on tvrdí, že z toho měl encefalitidu. Aha. Tvrdí. Může, pan infektolog říkal, že může být i z kozího mléka. Ten doktor, veterinář. A z kozího síru, ale ne. No, jenom, když se nepasterizuje, tak jo. To mu říkal ten doktor a ten mlíkař na Šumavě. Jo. No, jdeme dál. Dobře. Dobrý. Nebojte. Okay. Čili mozzarella z Kravského, vy se chcete dostat tý výrobě. Jo. Teď jsem zatím vepředu, normálně prodávám sír a krájím prošuto a... A to je u nějakých Italů? Ano, to jsou Italové. Hlavně, že jste dělala tady s těma loktama, hele, no tak dobrý. Ale, takže vy děláte u Italů, no to jsme rádi, že jste přišla. Mně bylo divný, že máte dneska volno, no. Ale, paráda. Jo. A proč se to chcete naučit, jako, jaký máte koncept dál? No, naučit se vyrábět sýr, mně nenapadá nic jako moc hezčího, než umět vyrábět sýr. Že ho budete umět sama dělat? No. A pak jako časem třeba bych, nevím, vyráběla sýr si sama na své farmě za 30 let. A váš partner má podobný koncept, že byste byli někde takhle jako farmáři? Ideálně to tak vidíme, no. To teď hodně lidí takových... Jo, tak je to takovej ten ideální trend. Jako stav, když si člověk představí, že má něco, co jenom jeho, je tam sám a je v té rodině. No, to jsem já. No. Tak to je super. Já jsem takový farmář, akorát to nikde neříkám. A nedělám sýr. Já si pro něj dojedu. Tak můžete dojet k naší farmě pak. No právě, tak když to budete mít někde poblíž, tak se můžeme dát dohromady. No a ještě mi řekněte, tak teďko jste dohrála Boženu Němcovou, ale hrajete ještě někde, ne? Kromě no, teďka toho. Zkoušíme, teda Bůh ví, jestli to budeme hrát, ale teď zkoušíme v Činohráku Equus s Čičvákem. A je Čičvákem. Je to super, já miluju tu hru, takže... To vás baví. A s maminkou to někdy probíráte taky? Jo, tak s maminkou probíráme všechno. Jo? Jo. Taky ode mě moc pozdravujte. Budu. Anna Kameníková!